Mlsta. Mobil je docela skvělá zábava, pokud není zneužívaný k hnusným účelům. Míla má svoje zkušenosti. Mílo, ahoj. Ahoj, Vláďo. Čau, tak povídej, hele, jak to je u tebe? No tak to, jako na mobila mi pořád píše jeden ty uchyláček. Já jsem to fakt jako chtěla nějakým způsobem ušetřit, protože mě to nebaví. Když mi v jednu hodinu ráno píše SMSky, prozvání mě a jako už to trvá opravdu hodně dlouho. Jasně. A nedá si vůbec říct, jako ani po dobrým, ani po zlým, tak bych byla ráda, kdybys mu trošičku třeba nachytal. Dobře. Přel. Tak jo, tak vydrž na telefonu, ano? Jo, super. No? Nazdar, ty jsi výborný borec, normálně ti chci pogratulovat, člověče. Co? Hele, poslouchej mě, tady Vláďa, jo? Hele, já jsem administrátor jednoho serveru a ty nám tady vedeš žebříček, ty varo, fakt. Ne, žebříček. Poslouchej mě, to je jednoduchý. No poslouchej mě, to je fakt jednoduchý. Hele, neprovedl jsi někdy něco nějaký holce nebo klukovi? Co, já nechápu. Hele, poslouchej mě, na náš server lidi totiž dávají fotky lidí a k tomu nějaký komentáře. A ty prostě vedeš, poslouchej mě, sekci erotika. Hej. Jaký fotky nebo co? Ne, hele, máš tady libovou nahatou fotku. Jo. Cože? No, já. Jo. Hele, a právě největší peklo je, že tam je i tvoje telefonní číslo na mobil, jako. To je hustý. Ty vole, to si ze mě někdo udělal p***le. Hele, to nevím, jo. Asi možná, že jo, a možná, že to ani nejseš ty, protože tady hlava na té fotce vůbec není vidět, jo. Ty vole, a karý kretáni, co to je, ale? Tohle to já nevím, jako jo, ale volám ti, že na konci měsíce je uzavírka a ty vedeš, jo, lidi ti tady dávají hlasy, takže možná, ale budeš samec roku, jako. Cože budu? Samec. Jaký samec? Ale vykašlete se na mě, jo, jako. Kde to je, ale dělej, jako. Víš co, brzdi. Hele, podle té fotky, takhle, to spíš vypadá, že budeš sameček, jo. Já nevím, jestli asi to, nějaký mimčo, protože ty vole, hele, to sfotil po studený sprše, ne, ty vado? Ty vole, hele, přestaň se, kde je ta stránka, vole, jak si tam můžu jako kouknout, vole, to. Ty vole, kdyby jsi přečet ty komentáře, holek, jo, ty mají z toho Vánoce, ty vado. No ne, to bys nerozdejchal, tve, to není možný. Hele, mi nekecej, že tohle to máš v trenkách, ty vole, kolik ti je na té fotce, 5 let, ty vole, nebo co? Ty vole, přestaň se, už to mám nos, ale kde je ta fotka, vole? Řekni mi ty stránky, kde to je, ty debile, vole, já tam na vás vlítnu. Hele, hlavně klídek, není problém to sundat, jo? Chtěl jsem jenom říct tu radostnou zprávu, že prostě vypadá, že budeš sameček. Ale ty vole, už to mám dost, ty camrále, vole, už to mám fakt dost. Rychle vedej kontej na to, kdo to tam nasadil, kdo to tam dal, vole. Ať se si můžu vypořádat, no. Ať to si můžu vyřídit. No, dobře, tak vydrž, pokecáte, jo? Jak pokecáme? Pomsta je sladká. No nazdar. Kdo je to, ty vole, co to tam je? Já ti dám ty vole, tady je Melada, už je pěkně s***. Co tohle je? To ti dostali z rádia, dočumíš co? To máš za mě furt otrvoval, ty hovado je to. Co kecá, ty? Blbeňšku jeden, uchylácky, hnusné. Jaký uchylácky si na nějaký vodky na internetu, co jako? Cože, jako za ty to bude poslední SMSky, jako jednu hodinu ráno mě prozváníš, jako píšeš mi, jako jsi normální, to fakt jako nejseš normální. Co kecá? Já to dám na policii, tě upozorňu, na policii a to sypej, že se z toho jen tak jako nevymapláš, ty to začku. To tak zbaštěj, takový vydlačce. To sypej, že mi to zbaštěj, já ti dám vydlačku, ty jeden uchylák, jako hnusnej. Všichni SMSky mám skovaný, jako. To si pej, že tam půjdu a takový peklo ze života ti udělám, že se zblázníš. Jako já, přesně jako já, ty, blbečku. Ty buď rád, že o tebe někdo má zájem vůbec, ty. Krasa, ty inteligentní. Chcete se taky pomstit? Není nic jednoduššího. Stačí otevřít naše stránky www.fajnradio.cz a pak už si jen můžete vychutnat ten pocit. Vždyť pomsta je tak sladká.